Nairobi v Kenii a že se ty věci budeme snažit koordinovat, díle pro Afriku, výukové centrum v Nairobi a tak dále. A Pepa, který měl tu čest vidět Keniu velice dobře, viděl tam spoustu projektů, provedl tam různé slamy a školy, tak se rozhodl, že bude patronem této akce. A tohle je vlastně první taková veřejná akce, kde jsme takto všichni pohromadě. A já bych dal slovo Fanuelovi, aby vám řekl, co vlastně dělají v rámci projektu v Africe, co se bude dělat a jakým způsobem můžete i vy jako fanouškové Pepy a toho projektu tu věc podpořit. Jo? Tak tě dávám, Fanuele, prosím. Děkuji. Já bych na začátku říct, že neumím dobře česky, tak doufám, že budete to vydržet. Nejdřív bych strašně rád poděkovat tady kamarád Pepovi, protože on se stal patronem ten projekt, který jsme založili. Projekt se jmenuje Afrika Africe. Cílem ten projekt je založit centrum přímo v Nairobi ve Slámě, kde mladé, kteří bohužel nemají většinou možností jako v tady, aby mohli se naučit nejenom počítači, ale také, aby dostali nějaký osvěty v oblastech veřejné zdravotnictví i sociální práce nebo sociální věci, protože když někdo žije ve Slámě, tak já nevím, jestli máte i představu, ale Slámy to jsou hodně chudobí domy nebo oblasti, kde většina lidí, kteří tam žijou, mají méně než 20 korun denně. To je třeba když pracují nebo když něco prodávají, a tak mají maximálně jenom 20 korun na celý den, což je hodně málo. A kvůli tomu pak mají hodně problémů. Je to těžké i studovat, protože u nás musíme platit školy poplatek, ne jako tady všechno zadarmo, ale musí platit základní školy, střední školy, dokonce vysoké školy, což je hodně těžký. A když někdo, rodiče nemají podporu nebo nemají tu možnosti, tak má opravdu hodně těžký budoucnost. A ještě když tady vidím, tak vidím hodně mladé lidi. Přímo ve Slámě tam prostě třeba i mladé holky jako neví, nebo nemají informací, třeba jak se zachránit proti těhotenství. A míra těhotenství mládeže je hodně vysoký, nacházený nemoc jako AIDS. A proto my jsme rozhodli, že v rámci tu náš projekt Afrika Africe budeme dělat i semináři, budeme je učit základní věci a zároveň učit lidi, kteří měli třeba možnosti dělat střední školy, ale nemůžou najít práci, se naučit konkrétní počítačové kurzy, aby mohli potom získat nějaké dobré práce. Ještě v rámci toho podporujeme konkrétní vzdělání, to znamená, že když někdo je chytrý nebo nadaný a rodiče nemají možnosti, tak lidí pomáhají takový studenti konkrétně nebo rodiny tady. Už od minulého roku, když jsme ten projekt zahájili v červnu, tak už podporujeme 12 studentů a teď příští měsíc máme možnosti jít v Kenii a založit ten centrum, protože každý měsíc tady v České republice někdo nám posílají nějaký pomoc. My jsme to dělali tak, že někdo může rozhodovat poslat třeba 100 do účet, který je pod naše církev Československá Husické. Všechno je hodně průhledný a ten proces celý. A máme webové stránky afrika.africe.cz, který také nám tady pomáhají kamarád Viktor. Se mnou hodně praxe, protože už jsme dlouho známi, také jsme na to celá rodina znám a hodně mě pomáhají a v rámci toho projektu také hodně pomáhají. Tak já bych tady nechat kolovat a klidně každý může dostat tady jedno a tam je jenom stručné informace o našem projektu, ale více informace samozřejmě dostanete na naší webové stránky, které
je dostupný. Klidně tady můžete napsat, co je tam napsáno, www.nairobi.cz, také je tu postupně ten hlavní, který je Afrika Africe. A pokud někdo bude mít zájem, já si myslím, že 100 je jenom 3 piv tady v České republice a když někdo třeba řekne, že dneska nebudu pít 3 pivo, ale aspoň pomůžu ten projekt, aspoň ti lidi, kteří opravdu mají hodně těžký život, aby také něco dostali, protože abychom měli ten projekt v centrum Keni, tak to znamená, že musíme mít nějaké možnosti ten projekt udržovat. A proto bych rád, a ještě nejenom kolem, v rámci Montessori, který možná také znáte, když někdo koupí online CDčko, tak koruna každý CDčko, který koupíte od Montessori. Já si myslím, že ten proces je hodně dobré, aby někdo to podporil. Vím také, že jsou hodně humanitární projekty v Africe, ale tohle my vůbec z těch peníze, které dostaneme, nic nedáme do managementu. Všichni, kteří tam pracují, je dobrovolně. Úplně zadarmo. To znamená, že všechny peníze, které dostaneme, jdou přímo do té oblasti. Tak já bych rád vám za ty slovy hodně poděkovat a myslím, že budeme vždycky také být tady fanouši naši kamarád. Já se jmenuji Fanuel a ještě někdy se mi říkají fanouš nebo fanoušek a já jsem dělal fanoušek a v Keni budeme dělat o světě a moje příjmení je Osvěto. Mějte se hezky.